Ahoj, já vás zdravím na poslední lekci tohoto semestru a dneska si opět budeme povídat o tom, jak napsat skvělý příběh. Před 14 dny jsem byla na konu v městské knihovně v Berouně a tam přednášela Vilma Kadlečková a mimo jiné povídala něco o tom, že ve starších knihách bývá strašné množství popisů, že třeba nějakou místnost, nějaký předmět. Ti autoři strašně detailně popisují a to z toho důvodu, že v té době nebyly ještě fotografie, takže si čtenář nedokázal tu skutečnost dostatečně představit. A v dnešní době v zásadě vzhledem k tomu, že máme internet, máme databáze nejrůznějších fotek, máme spoustu informací, můžeme si velice jednoduše každou skutečnost ohledat, tak vlastně tady tyhle podrobné popisy jsou v té knižce tak nějak navíc. A stačí tomu čtenáře říct velice jednoduše, tady stál dům, tady na kopci se tyčil hrad a tak podobně. Nicméně, tady se dostáváme k trochu jinému problému. Občas je toho popisu zase naopak strašně málo. Autor napíše, tady stál na kopci dům. A čtenář neví, jestli je to moderní vilka, jestli jde o viktoriánskou stavbu, jestli jde o polorozpadlou barabiznu, jestli jde o srub, jestli jde, co já vím, panelák, činžák. On podrobný popis občas má v tom textu svou funkci. Například ve chvíli, kdy chceme trošku zpomalit tempo příběhu a nechat čtenáře, aby do sebe nasákl atmosféru místa, může mít svou funkci ve chvíli, kdy se snažíme zdůraznit, že nějaký objekt je důležitý. Může mít svou funkci ve chvíli, kdy se snažíme třeba čtenáři naznačit, že se ten příběh odehrává v nějaké epoše, odehrává se na nějakém místě. Snažíme se prostě to vypíchnout a vypíchnout třeba nějakými velice jemnými prostředky. Například, když popíšeme, že prostě ulice byla špinavá, teď všichni lidé se mračili, teď prostě házeli po tom hrdinovi takové jako postranní pohledy, tak už nemusíme prostě říkat, tady v tom městě panuje špatná atmosféra, je to vidět. Takže kde leží ta míra? Kde je autor moc rozkecaný? Kdy čtenáře nudí svými dlouhými popisy? Kdy se věnuje naprostým marginálím? A kdy naopak je moc stručný a ten čtenář nestíhá nasát atmosféru, nestíhá se cítit třeba do hrdinů a jejich pocitů, kdy má pocit, že ten příběh je trošku zmatený, kdy má pocit, že mu autor něco zatajuje. Kde najít tu rovnováhu mezi těmihle dvěma stavy? Samozřejmě vždycky záleží na konkrétním příběhu, žánru a autorově úmyslu. Některé texty snesou toho popisu méně a naopak jim prospěje, jsou stručné, jasné, civilní. A některé texty prostě potřebují trošku víc toho čtenáře uvést do toho prostředí, trošku více ponímrat v pocité hrdinů, trochu více zaměřit na detaily a jednotlivosti. A občas je nejlepší, když si to autor zkusí sám. Což budeme dělat v dnešním úkolu. V rámci dnešního textu si zkusíte napsat příběh, ve kterém budou všechny popisy tak trochu rozkecané, a potom jeden příběh, kde bude autor až příliš stručný. Na výběr budete mít ze tří žánrů. Detektivky, romance a fantasy. Vyberete si teda žánr, který vám bude nejlépe vyhovovat a napíšete dvě povídky. V rámci každého žánru dostanete zadáno pět skutečností, které budete muset buď hrozně rozvést v prvním případě, nebo naopak shrnout do jedné holé věty v případě druhém. A když takhle napíšete obě ty povídky, tak je položíte vedle sebe a řeknete si, hele, tady je to skutečně už moc a hele, tady je to už skutečně málo. Měla bych někde najít tu rovnováhu sám pro sebe. Občas možná přijdete na to, že v některých případech ten strašně dlouhý popis bude fungovat lépe a občas přijdete na to, že vám bude stačit skutečně to shrnout nějakou tou holou větou a možná občas si přijdete sami na způsob, jak najít takovou tu zlatou střední cestu. Pojďme se na to vrhnout. Za prvé tu máme detektivku. V rámci detektivky bude v
figurovat těchto pět důležitých skutečností. Za prvé tu máme svrchní hlavního vyšetřovatele, za druhé tu máme uši oběti, za třetí tu máme sekáček na led, za čtvrté kožešinu před krbem a za páté zavazadlo hlavního podezřelého. Pobídce číslo 1, každá z těchto skutečností, teda například ten svrchník, bude popsána třeba na 2, 3 odstavce. V případě druhém bude v pobídce prostě napsáno hlavní vyšetřovatel měl kabát, tečka, nic víc. Za druhé to máme romanci. V rámci romance bude důležitých těchto pět skutečností. Za prvé uši hlavní hrdinky. Za druhé účast hlavního milovníka. Za třetí první polibek. Za čtvrté vycpaný krokodýl. Za páté košík na šití, který patří matce hlavní hrdinky. A opět v případě prvním popíšete uši hlavní hrdinky na 2 nebo 3 odstavce. V případě druhém prostě napíšete hrdinka měla uši. A na závěr zde máme fantasy povídku. V rámci fantasy povídky popíšete těchto pět skutečností. Sukněce hlavního hrdiny, uši koně hlavního hrdiny, kruh magický hub, mršina jednorožce a věž zlovolného černokněžníka. Opět, v případě, že budete popisovat sukněci hlavního hrdiny v první povídce, popíšete ji třeba na 2, 3 odstavce, skutečně jako vypíchnete všechny jako detaily typu, z jaké je tkaniny vyrobená. A v druhém případě prostě napíšete hlavní hrdina na sobě měl suknici. Nic víc. To by bylo pro dnešní úkol vše. A zároveň je to poslední úkol tohle semestru, kde jsme si povídali o tom, jak napsat skvělý příběh. Já se na vás budu těšit v semestru příštím. Pište a mějte se krásně. Uvidíme se po prázdninách. Ahoj! V případě druhém prostě napíšete hrdinka měla uši.